Ahoj, ahoj, tady Jarek z kanálu Game Day a vítám vás naprosto u prvního videa povídání o tanku ze hry World of Tanks. Tento díl, jakožto první díl, mě donutila jedna událost a to je, že před 100 lety vznikl první tank. Ano, já jakožto můj koníček je záliba o tanky, a válečnou výzbroj, tak je to pro mě a celkově pro všechny lidi, co tento stroj zajímá, docela velká událost, protože 100 let, to je prostě 100 let. Ale pojďme si říct nějaká fakta. Roku 1916 byla britská armáda spolu s francouzskou armádou unaveny po dvou letech zákopového válčení na západní frontě. U řeky Somme byly proti sobě německé jednotky a rakousko-uherské, skládaných se z jednotek českých, rakouských, německých, maďarských a tak dál. Prostě rakousko-uhersko, no, někteří z vás ví. Tato linie byla dlouhá 700 kilometrů a prostě Brity už nebavilo válčit takhle. Prostě v zákopech. Člověk byl velmi zranitelný proti kulometům a kulomet byl také v první světové válce jako moderní zbraň, naprosto novou a převratnou. A spousty ostatních drátů a zákopů dělali prostě problém vojákům tento úkol obsadit zákopy splnit. Britská armáda mohla využít novinku, co se týče zemědělství, a to byly pásová vozidla. Pásová vozidla měla zvýšit vlastně průchodnost, jak bych to řekl, terénem velmi složitým. Proto vlastně britská armáda rozjela projekt tanku, což znamená vlastně v angličtině nádrž. A mělo to Němce zmást, aby si mysleli, že to je stroj na převoz vody. Samozřejmě na převoz vody to nebyl, byla to smrtící zbraň. V září roku 1916 byla první operace s 47 tanky, byl to vlastně útok u řeky Somme, bitva u Somu, nebo bitva na Somě, můžeme říct. Tento útok byl konán 12. září 1916. Útoku se, teda, jak jsem už byl předchozí chvíli řekl, zúčastnilo 47 tanků. No, ale co se týče tohoto exempláře, byl to tank Mark 1, britský tank. První tank na světě byl britský. Někteří z vás si může myslet, že je německý, protože ano, já jsem jeden z lidí, co říká, že německý tanky jsou nejlepší na světě, ale vždycky byly. Ale to je tak asi všechno. Byl to vlastně legendární koncept spojení pancíře, lehkého vlastně válcovaného homogenního pancíře, což znamená jednovrstvého, s těžkou výzbrojí a pásovým pohonem. V té době to byl naprosto moderní koncept a opravdu se to nedalo čekat. Byly dva typy těchto tanků, a to je s dvouma kanónama námořních kanonů ráže 47 mm a potom s dvouma nebo se čtyřma kulometama Vickers. Ráže 7,62 mm. Tyto tanky udělali vlastně během večera 19. září, nebo 12. září, se měli říct, ale podle mě to bylo 19. 1916 útok na linie u řeky Somme. Jelikož byly zákopy některé vlastně velice hluboké, tak museli nosit takový koše tady vzadu, zaházeli tím přes zákopy, přejeli to. Němečtí vojáci se neskutečně zhrozili, protože ten tank prostě, většina z nich neviděla v životě auto. Představte si, že se neviděl jste auto, jste prostě pod kamenem žijete a na vás se vyvalí tady toto. Střílí to po vás, já to rámus jak prase. Lidi Němci se báli a přizdívali tomu ďábel, že prostě přichází jich konec, what the fuck, oni si někteří nemyslí ani, že jsou to Briti. Jo, tak hrozný to bylo. Tak překvapivý. Samozřejmě, když se dneska podíváte, můžete na to připojit rybu, nebo to hrozně legrační stroj, ale ano, tohle se to změnilo naprosto tankový způsob boje. Jinak, co se týče ta ještě zpátky sérii tanků ze hry World of Tanks,
tak o všech budu natáčet aspoň o těch zajímavějších videa. 10minutová videa o povídání, co vůbec ten tank zahraje. Přečteme si tady mu dokonce informace. První tank, který byl použit v boji Markina, byl vyvinut a vyroben Spojeným království, Spojeném impériu, ale to je jedno, v roce 1916. Vozidlo bylo zařazeno do služby až téhož roku 15. září 1916, co použila britská armáda proti německým jednotkám v bitvě na Somě. No ono tam těch bitev s těma tankami bylo hodně. První tankový boj byl někde koncem října roku 1916, to se potkaly tanky A7V německé výroby versus tyhle 3 versus 3 vyhrali Briti. Němci vyřadili dva tanky a prostě Brit dokázal vyřadit další 3. O tanku A7V si povíme někdy v jiném povídání, ale to nebude o tancích z hry World of Tanks. Posádka vozidla to rozhodně neměla jednoduché. Teplota v bojovém prostoru posádky mohla dosáhnout až 50 stupňů, jelikož ten motor, co tam byl opravdu musel být velmi výkonný, aby toto vozidlo utáhl. V té době jste si řekli, nebo dneska si řeknete, to je takový velký tančík, to rozstřílete dneska samopalem. Ano, ale prostě tenkrát to nebylo tak vymakaný. Rozkazy a hlášení se uzáběly v řevu motoru. Posádka vozidlu Mark 1 se skládala z 8 mužů, velitele, řidiče, dvou pomocných řidičů, dvou nabíječů a dvou střelců. Takhle, když to řekneme zjednodušeně, 4 se starali o střílení a 4 se starali o řízení. Tak je vlastně popis tohoto tanku. Co se týče mýho názoru na tank, je to tank podle mě velice zajímavým, i když informací o něm je bohužel málo. A nebyl až tolik holně využit, přitom to byla novinka. Nevíme tedy o něm takových vlastně gigavěcí. Tady máte ještě Lancaster Armored Car, ku příležitosti první světové války, tohle taky natočím bitvu s ním. Je to takový jakoby jubilejní, že prostě jezdíte s tankem po bitvě a musíte ten tank chránit. Tady máte bojiště první světové války, jak to vlastně vypadalo. Je to všechno jakoby focen, takže to vypadá jako rally. Je to hezký. World of Tanks si na to vzpomnělo. Na rozdíl od War Thunderu, že Gaijine. To musím távodku poděkovat. Ještě natočím hru z Mark 1 ve World of Tanks Blitz, což bude nová taky série, strašně od série rozježdím. Co se týče série komentovaného War Thunderu, ta dlouho nebude, protože War Thunder jsem jaksi chtěl trošku zabalit. Tohle je ta pomník Usom ve Francii, ano. Byla to jedna z největších bitev první světové války, u kterých se ukázaly spousta novinek, jako tank Mark 1. Oslavujte ho, obdivujte ho a prostě výborný tank, no. Tank Mark 1 byl prvním tankem v historii války, který bojoval v bitvě, byl vyráběn ve Velké Británii v roce 1916 a do služby byl zařazen v srpnu téhož roku. Do boje se poprvé zapojil 15. září 1916 v bitvě na Somě, kde byl nasazen proti německým jednotkám. Celkově 49 připravených vozidel se pouze 18 tanků podařilo porazit nepřátelské pozice. Ostatní vozidla byla ztracena buď v důsledku četných poruch, nebo kvůli špatné průchodnosti terénem. Tank měl dvě modifikace. Děla vozidla s dělovou a kulometnou výzbrojí. Mužské tanky, vozidla s kulometnou namontovaných po postranních. Sponsonech ženské tanky. Posádka vozidla se skládá z 8 členů. Celkem bylo vyráběno 75 vozidel. Jak ještě for ifova, tank váže 18 tun. Tak ještě vtipná vizička, kočička. To si můžete přečíst. Ti z vás to nemají vodko, ti z vás mají vodko a třeba se tam dostanou. Ti, co z vás mají vodko a dostanou se tam, tak si to přečtete tam klidně. Jako vám to vadí, jak. Tady máte potom 3 věci, toto, like, o tomhle z toho, to všichni vlastně poručíci. Takže tohle z toho byl takový stručný obsah, takový trošku zmatený při prvním videu, takže se mějte pěkně a u další historie tanku zdar.